Bohužel, musím to říct, nikdy jsem netušil, že, že něco takového vlastně vyřknu, ale myslím si, že Andrej Babiš je um, mnohonásobně horší než Miloš Zeman. A Miloš Zeman byl do té doby, třeba ještě před pěti lety, pro mě takový jako symbol toho šíleného marazmu v té politice. Vlastně tento tady všechno ne negoval, ale on mu vlastně rostl po jeho zádech, vlastně se vyšplhal uh, mnohem dál a mnohem brutálně, vlastně Andrej Babiš. Zatímco. A rozdíl prostě mezi těma dvouma, zjednoduším, je v tom, že to zlo a tu největší dávku té špíny okolo té politiky vytvářejí v příběhu Miloše Zemana, jeho nejbližší spolupracovníci, ať to bylo v minulosti Miroslav Šlouf nebo dneska Vratislav Minář a Martin Nejedlí, tak vlastně on tady Babiše, je to všechno svázané s jeho osobou. S jeho osobou přichází to zlo. Já, jsem, já vlastně v tomhle to musím souhlasit s bývalou prezidentskou kandidátkou Danuší Šinherudovu, co říkal, že prostě Andrej Babiše zlo. V posledních týdnech se znovu otevírají některé kapitoly Babišovy minulosti, ať už jde o jeho spolupráci s STB nebo případně působení v Maroku. Kolik bílých míst ještě v životopisu Andreje Babiše najdeme? Tak v roce 2017, když jsem konfrontoval Andreje Babiše na jednom z prvních mítingů jeho, tak byl ještě takový jako trošku mírnější. A a mě tam přivítal slovy a, pankmenta, uh, vy jste mě už svíkl přece jako do noha, tak co na mě ještě chcete vlastně uh, zkoušet a, a, a zjišťovat. A, a to, to ještě nebyla pravda vlastně. Ještě v, v tom roce 2017 jsme nevěděli všechno a, a zároveň jsme nevěděli, jakým způsobem on bude vést tu akt, aktuální politiku tím, že se stal pak premiérem a jak se lhával v době koronakrize a podobně. Takže ten Andrej Babiš v sebou asi má možná mnoho násobně víc bílých míst, než který jsme byli vlastně ještě schopni odhalit anebo je nějakým způsobem popsat. Myslím, že z té jeho hluboké minulosti, ať třeba to je i tu jeho spolupráci se STB, nebo nebo marocká mise, anebo vůbec takový ten zrod jeho šíleného podnikání, tak vlastně to se na, nejenom mě, ale i mým kolegům, který se jim věnujeme, podařilo poměrně dobře to... z, z, uzavřít jakoby pucle. Pojďme se u toho na chvíli zastavit, protože nejenom v nedělní debatě v České televizi Andrej Bobiš prohlásil, že jeho rodinu státní bezpečnost terorizovala a hlídala ho, aby nekradl. Zapadá to do toho, co jste o jeho působení v podniku Petrimex a v Maroku zjistil? Uh, Andrej Babiš říká vždycky jenom to, co mu vyhovuje, nebo jak si nastolí tu svoji agendu, aby, aby uspěl u voličů. Uh, Jedna velká pravda je, že on je pořád evidovaný jako spolupracovník státní bezpečnosti. Archivní materiály na to poukazují. A on dovedně vedl nějakou letitou e, soudní mašinérii se slovenskými soudy, aby byl vymazán, protože na to nejsou daně důkazy. Ale co vám mohu říct, a e, vlastně se to dosud třeba ani nikdy neobjevilo, je to, že já jsem během toho svého pátrání zjistil, že během těch soudních pr procesů nebo před nimi, Jezdili na Slovensko velmi silně, velmi důsledně někteří lidé z bezpečnostní divize Agrofertu a jednali tam s některými lidmi z bývalé státní bezpečnosti a v úzovkách je umravňovali, aby u těch soudů neříkali úplně všechno špatného proti Andreji Babišovi. A to byl základní kámen celého toho příběhu, přes který to pak vlastně Andrej Babiš hrál, protože on u těch prvoinstančních soudů, u kterých úspěl, to vlastně celkově vlastně vyhrál na tom, že pozvaní svědci, ti bývalí důstojníci státní bezpečnosti, kteří ho měli na starost a scházeli se s ním, tak vlastně u těch soudů popírali, že by vlastně ta jeho spolupráce byla nějaká významná nebo velká a nebo se k tomu nechtěli vyjadřovat. A tím pádem vlastně ty prvoinstanční... Proto, prvo instanční... máte důkazy? pro to důkazy. Pro co říkám? Mm -hmm. uh, celou řadu důkazů mám, ano. Babiš tvrdí, že byl řadovým členem KSČ. Bylo běžné, aby řadoví členové KSČ vyjížděli do zahraničí a mohli tam pracovat? Andri Babiš měl. Obrovskou výhodu v tom, že byl součástí klientelistických vazeb už v době komunismu. To znamená, že celá jeho rodina dostávala se do, do těch vyšších míst a nebo k nějakým velkým možnostem, hlavně cestování, díky tomu, že měli zpřátelné vazby s, s výsoce postavenými funkcionáři komunistické strany. Jeho tatínek byl v KSČ, jeho bratr byl v KSČ a ob, oba ob vlastně všichni tři, byli vlastně i spolupracovníky státní bezpečnosti. Hmm. Já možná... Uh, já nevím, jestli to mám udělat, ale já to udělám, protože já si myslím, že to je fakt jako už jako přezmíra uh, všech možných lží, které se tady o toho Andreje Babiše rozvídám a vy se mě ptáte na, na nějaké jako důkazy, jestli, jestli něco mám. Já mám uh, nahrávku s bývalým spolupracovníkem Andreje Babiše, který se jmenuje Lubomír Šidala. Ten Lubomír Šidala byl s Andrej Babiše v Maroku. Byli to největší kamarádi, byli to prostě bezprostřední přátelé, kteří tehdy, v té době byli něco jako bratři, vyhovovali si, jezdili spolu do ciziny, zakládali tajné účty, konta. Já jsem tohle popisoval v magazínu Reporter. Co jsem ale nikdy nezveřejnil, je, že mám nahrávku s tímto jeho nejbližším spolupracovníkem, Lubomírem Šidalou. A on mi tam prostě říká jednoznačně, v roce 90, nebo po roce 90, kdy vyšli v takzvaný cibulkových, cibulkový seznamy spolupracovníků STB, to byla doba, kdy ještě to bylo nelegálně zveřejněné v podstatě. Bylo to v takových těch tom periodiku Rudá kráva, myslím, se to jmenovalo. Tak tam figuroval jméno Andrej Babiše. A on tehdy, ještě byli spolu v Maroku, tak se ptal, říkal, Andrej, ty varo, ty jsi mi prostě, ty, ty na no mě donášel, nebo co, ty jsi byl spolupracovníkem státní bezpečnosti. A tohle ten Lubomír a mi říkal, vlastně přesně jeho formulaci říkal, Vážení diváci, rozhovor, jehož část jste viděli, mohl vzniknout jen díky našim předplatitelům. Můžete se jimi stát i vy a sledovat rozhovory v plné délce, poslouchat podcasty nebo číst naše rozhovory v elektronickém časopisu. Podpořte nás a vyberte si svou odměnu na www.podporujudvtv.cz. Děkujeme.